Ahoj, já jsem Ohana z Ohana's World of Pure Imagination a vítám vás u knižního povídání za leden a únor. A předem upozorňuji, že tohle video bude hodně dlouhý, protože tady mám před sebou 17 knížek, z toho teda 4 jsem nedočetla, takže technicky za to budu víc povídat o 13, ale já se stejně rozkecám i o těch, který jsem nedočetla, protože musím vysvětlit, proč jsem je nedočetla. Takže byli jste varováni, bude to dlouhý. Přemýšlela jsem, že bych to rozdělila, ale proč, jo? No, to zvládnete. Když tak si dáte pauzu, dokoukáte to za týden. No. A jinak teda ještě na úvod další tričko do sbírky. Tohle jsem vybrala z velice konkrétního důvodu, takže doufám, že pobaví. A jdeme teda rovnou na to. Takže první knížka, kterou jsem přečetla vlastně ještě v ten samý den, kdy jsem točila poslední knižní povídání, je Lady Susan od Jane Austenové. Tohle je jedna z mála knížek, co jsem od Austenové ještě nepřečetla. A prostě už byl čas, protože jsem ji měla napojit se strašně dlouho. A ona je taková tenoučka, takže jsem si říkala, že konečně se do ní můžu pustit. Tohle je román psaný na Austenovou nezvykle v formou dopisů. A je to o ženě, která je hodně dobře známá ve své společnosti tím, že ráda flirtuje s muži, svádí je a prostě si s nimi užívá, což v té době samozřejmě, o které Austenová psala, nebylo úplně jako v pořádku. A že prostě se snaží v podstatě mermomocí vdát, ale zároveň si taky hodně užívat a zároveň chce vdát svoji dceru. A tahle ta žena přijede k nějakým svým příbuzným, já nevím, jak přesně tam je ten příbuzenský vztah, já myslím, že přijede k bratrovi svého zemřelého muže, no prostě něco takového a zůstává jakoby u nich na návštěvě a je to vlastně o tom, jak ona se tam v té domácnosti chová a co se tam vlastně všechno stane. Ale zaprvé já prostě nemám ráda knížky psané formou dopisů. Já jsem si upřímně ani neuvědomila, že tohle bude ve formě dopisů, takže to bylo takové jako nepříjemné překvapení. A za druhé, jakoby mě se ta myšlenka se mi líbila, ty postavy se mi líbily, samozřejmě ta hlavní postava je naprosto nesnesitelná, ale to je samozřejmě schválně v tomhle případě. Ale já nevím, já bych prostě fakt byla radši, kdyby to byl klasický román, bylo to víc rozepsané, víc prostě motivů tam do toho zamotaných, než tahle ta jednohubka, která sice se přečetla rychle, ale zároveň z ní tak nějak jakoby nic moc nemám. Takže 3 hvězdičky z 5. Tak, další je Tahle země není pro starý od Cormaca McCarthyho. Tahle knížka byla naprosto úžasná, jako samozřejmě se od McCarthyho dá čekat. Je to teda o muži, který v poušti prostě uprostřed ničeho najde už jako dokončenou přestřelku, prostě jsou tam auta, jsou tam mrtvoly a očividně se tam stalo něco hodně nepěkného, no a on tam najde mimo jiné taky heroin a hodně peněz. On si ty peníze vezme, odejde s nimi prostě domů. No a samozřejmě ty peníze někdo hledá, takže se strhne v podstatě honička, kdy tenhle muž, hlavní hrdina, já už si zase nevím, jak se jmenuje, Llewelyn Moss, jasně, on má strašně divný jméno. Takže kdy Llewelyn, nebo jak se to vyslovuje, je vlastně ten, který utíká a honí ho teda jeden z těch lidí, kterým ty peníze patří, nebo který prostě je má získat zpátky. A potom taky šerif toho okresu, protože ten se mu teda spíš snaží zachránit život, než že by ho chtěl jako dopadnout a zavřít třeba do vězení. A je to prostě, zaprvé je to zase klasický McCarthy, takže je to prostě psané takým tím strohým stylem, který mě se ale strašně moc líbí, protože on to prostě umí. Je to fakt jakoby hodně k věci. Maličko mě na McCarthyho knížkách rozčiluje, že on nepoužívá uvozovky u přímé řeči, což může být maličko matoucí, trošku to trvá, než se do toho člověk prostě dostane. Ale taky jeho dialogy jsou prostě úžasný. Ta knížka vás pohltí zase úplně jako ten konec mě maličko jako zklamal, protože to tak nějak vyústilo v podstatě do ničeho, ten jako
důležitější část byla v podstatě přeskočená a potom to vlastně pokračovalo posledních pár stránek, až co se stalo poté, což prostě bych byla radši, kdyby to tam bylo nějak víc rozepsané a ne, že prostě najednou našli mrtvolu, nebudu říkat čí mrtvolu, a tím je to vyřešené, prostě no, to nebylo úplně jako podle mého gusta, takže ta knížka nakonec dostala jenom 4 hvězdičky z 5, protože ten konec mě prostě nepříjemně překvapil, ale jinak ta knížka byla naprosto úžasná, rozhodně vřele doporučuju a rozhodně chápu, proč je to jedna z jeho nejznámějších. A hned, jak jsem ji dočetla, nebo hned asi druhý den, tak jsem se podívala i na film. A to je jedna z mála filmových adaptací, která je vážně skvělá, kde prostě fakt ta knížka je dokonale zachycená. Já jsem se toho docela bála, protože přece jenom ta atmosféra a ta strohost a tohle to všechno mi prostě přišlo, že není možné přenést na to plátno do toho filmu. Ale oni to fakt dokázali. Nevím, jak to udělali, ale dokázali to. A všechny ty postavy a prostě to, jak to bylo... Minimálně, pokud nechcete ztrácet čas na tou knížku, která teda je taky tenoučká, takže prostě tam není jako moc času, který byste ztratili a rozhodně ho nestratíte, protože je to úžasná knížka. Ale pokud by se vám nechtělo jít rovnou do té knížky, tak minimálně ten film rozhodně doporučuju. A pokud vás ani ten nepřesvědčí, že si chcete tohle přečíst, tak už prostě vám není pomoci. Tak, pak, protože jsem měla jednu takovou skvělou, tak jsem si říkala, že můžu zase zkusit jednu riskantnější, kterou jsem koupila v levných knihách tak jako náhodně. A zkusila jsem teda Elixír od Almy Katsu. Tahle knížka, já nevím, ono to začalo dobře a pak se to tak nějak táhlo neskutečně pomalým tempem. Je to o dívce, která vyrůstá někdy v bůh ví jaké době, prostě v historii, řekněme. Jo, dobrý, protože oni jsou tam vlastně dvě časové roviny. Dobrý, teď jsem se právě zasekla, protože jsem si vzpomněla na tu druhou část a teď mi to nedávalo smysl. Ta jedna časová linie je z historie, kdy tahle ta dívka vyrůstá v chudé vesničce prostě, a, nebo městečku, maličké městečku, a vlastně hlavní v tom městečku je jedna rodina dřevařů, myslím, že pracují se dřevem, a ona je beznadějně zamilovaná do jejich syna, který je v celém okrese nejkrásnější a nejúžasnější a všechny dívky po něm prahnou, ale ona se s ním dokáže zkamarádit, což se nikomu jinému nepovedlo, protože dívky ho chtějí spíš svést, než se s ním kamarádit, a kluci mu závidí, takže ho nesnáší. Takže ona je v podstatě nakonec jeho jediná kamarádka a tahle linie je o tom, jak teda ona tam s ním žila a potom dojde ke zvratu. Já myslím, že to snad i můžu prozradit, protože ono to, myslím, byla součást součást té anotace. Není to součást té anotace. No dobře, já to stejně prozradím, protože ta knížka nestojí za nic, takže ji stejně nebudete číst. No, prostě potom jí pošlou pryč, protože ona s ním otěhotní, a v tom velkém městě, kam jí poslali do kláštera, ona do toho kláštera nedorazí, ale skončí v domě bohatého hraběte a jeho společníků, řekněme, mužů i žen, kteří mají takovou zvláštní domácnost, protože oni jsou v podstatě něco na způsob upíra, až na to, že se nerozmnožujou kousnutím, ale elixírem. A nepijou krev, ale prostě jenom věčně žijou, jsou v podstatě nezranitelní a všechno je prostě skvělý. No a on, ten hrabě, si vlastně vytvořil tuhle tu malou rodinku a jí přijal do té rodinky taky, taky z ní udělal tuhle tu bytost. Takže ta druhá časová rovina je o tom, že vlastně ona už je v současné době, kdy samozřejmě ona pořád ještě žije, protože je nesmrtelná, no a dostane se do určitých problémů, setká se s mladým mužem, který prostě tam v té její původní vesničce žije v současné době, a prostě se dostanou do problémů, utíkají před zákonem a ona mu vypráví právě ten svůj životní příběh. Takže se to prolíná tak jako současnost s minulostí. Ale tahle knížka byla napsaná tak neskutečně nudně. Já jsem prostě úplně z toho nemohla. Jako přečetla jsem jí celou, vydržela jsem, protože jsem pořád tak jako váhala, říkala jsem si přece, možná se to zlepší, jakoby ten námět není úplně špatný. Ne, zaprvé ten námět nakonec byl
docela jako kliše a i to rozuzlení, které asi bylo překvapivé, mě prostě už nějak v tu dobu nenadchlo, protože prostě už mi to bylo úplně jedno, chtěla jsem, aby to skončilo. A za druhé, prostě nuda, no. Jako ten styl, jakým je to napsaný, prostě ne. Takže Elixír dostal 2 hvězdičky z 5 a vážně, upřímně, nečtěte to, nemá to cenu. Pak jsem si říkala, že bych mohla zase zkusit jinou takovou náhodnou věc, která se mi dostala do knihovničky. Já jsem teď tenhle měsíc jsem hodně zkoušela náhodné věci. A bohužel většinou to nevyšlo, ale pár přece jenom, se kterými jsem byla spokojená, jako jo, takže dobrý. Jedna z těch, se kterými jsem byla překvapivě spokojená, a fakt jsem to nečekala, je Případ pobouřených pozůstalých od Ella Stanleyho Gardnera. A to je ze série Návraty Perryho Masona. Já upřímně, já jsem tuhle knížku dostala od mamky. A jak jsem na to koukala, tak jsem si říkala, jestli se nespletla, jestli to nechtěla dát třeba tátovi nebo tak. Protože já jako Perryho Masona jsem kdysi občas zahlídla v televizi, nikdy jsem to ani nesledovala, protože prostě mě to nebavilo. Nějaký obstarožní právník, co prostě tam vlastně někde naparuje, je ten nejchytřejší a vždycky všechno vyřeší. Prostě mě to nebavilo, jo. Jako některý právnický seriál mě baví, tenhle zrovna fakt ne. Takže mě to nějak nechytlo. A samozřejmě v té době, kdy byl běžně v televizi, to stejně jsem byla na to ještě docela malá, abych jako vyžívala v právničtině, ale dobře. No a teď jako jsem říkala, oni jsou to jako detektivky, jako knížky, no dobře, tak to zkusíme. A mně se to strašně líbilo. Ten příběh je o vlastně, začíná to samozřejmě vraždou, ale začíná to vlastně ženou, která má už dospělou dceru, která s ní žije. No a ona se jednou v noci probudí, protože slyší z blízké chaty vlastně, protože je to někde v horském středisku. Prostě z blízké chaty slyší výkřik a ona ví, že její dcera byla dlouho vlastně venku, takže jí jde zkontrolovat a zjistí, že dcera není doma a že ten výkřik šel zhruba z toho směru, kde ona trávila svůj večer. Takže se jde prostě podívat, co se jako děje, jestli náhodou se její dceři něco nestalo. No a najde tam mrtvolu. Ne té dcery, někoho jiného. Každopádně ona se vrátí domů, tam už teda najde dceru živou a zdravou, ale lehce otřesenou, protože má nějak roztrženou blůzku. No prostě staly se různé věci v tu noc a tohle to je zrovna vlastně nějaký teda jakoby horská oblast a Perry Mason je tam nadovolené. No a tahle ta žena ho poprosí o pomoc, protože to samozřejmě vypadá, že její dcera by mohla být vražedkyně, ale samozřejmě ona věří tomu, že její dcera není vražedkyně, takže potřebuje najít skutečného vraha. Takže je to to vyšetřování, co se tam vlastně přesně pardon, co se tam vlastně přesně stalo a potom je tam i ten soudní proces. A jakoby to vyšetřování byla taková docela klasická detektivka, nic moc extra objevného, ale ten proces, kdy prostě se ten Perry Mason projevil úplně naplno, ten byl naprosto super. Já jsem se smála na celý kolo, protože on je tak úžasně sarkastický a prostě tak si toho druhého právníka podával, že jako já jsem z toho prostě nemohla. No jako pobavila jsem se u toho hodně, což jsem fakt nečekala a mám pocit, že se porozhlídnu asi teda v antikvariátech, protože tohle nevypadá jako nějaká úplně extra novinka. Jestli jako u nás vyšlo víc dílů, tak rozhodně po dalších dílech, protože mě to překvapivě vážně hodně bavilo. Takže 4 hvězdičky z 5. Tak a když jsem se tak skvěle pobavila, tak jsem se rozhodla pro další risk a tenhle bohužel nevyšel. Je mi to o to víc líto, že tohle byl dárek. Zkusila jsem přečíst Manžela jsem nezabila od Liu Chenyuna, což je dárek, který mi poslal Luboš Panda, protože jemu se tahle ta knížka naprosto strašně moc líbila. Dal jí 5 hvězdiček, všude jí prostě chválí a mluví o ní a doporučuje jí. No a jeho zajímalo, co si o ní budu myslet já. A bohužel já jsem jí ani nedočetla, mě tak strašně se nelíbila, že prostě jsem jí musela odložit. Což je mi prostě líto, že jo, protože když vám někdo něco dá a prostě ještě ho zajímá ten názor, není to jenom jako tady máš knížku a dělej si s ní, co chceš, ale prostě chce vědět, co to si myslel, tak prostě, no ale prostě nelíbila se mi, takže tohle jsem si myslela. Je to teda o ženě, která vlastně
vymyslí skvělý plán, protože žije v Číně, kde samozřejmě mají omezené množství dětí, které si můžou pořídit. No prostě jedna rodina, manželský pár, může mít jedno dítě. A ona se rozhodne, že chce další dítě, takže vymyslí plán, že se s manželem rozvede. To dítě, které už mají, zůstane tomu manželovi. Ona teda bude těhotná, porodí a až když bude to dítě narozené, tak se znova vezmou, protože proti tomu, aby se jako dva svobodní rodičové vzali a měli teda dvě děti jakoby spolu. Žádný zákon už samozřejmě není, protože to by nedávalo smysl. Takže vymyslí ten skvělý plán, ale když už teda se to dítě narodí a ona je připravená k tomu vrátit se k tomu manželovi, tak zjistí, že manžel se mezi tím oženil s jinou a žije si šťastně a spokojeně. A to jí samozřejmě naštve, takže se rozhodne jít k soudu a soudit se vlastně s tím manželem nebo prostě napadnout ten rozvod, jako že to byl prostě podvod a že ona chce zrušit ten rozvod a zároveň potom se s ním chce znova rozvést, jenomže aby se zrušil ten rozvod, tak by se muselo zrušit to jeho současné manželství. No prostě je to složitý. A ona teda jde k soudu a soudce jí pošle do háje, protože ten rozvod byl platný. Jenomže ona to nechce vzdát a tak to žene pořád víš a víš a víš a víš různými prostě úrovněmi těch soudů až přes všelijaké politiky snad dokonce. Já jsem to tak daleko nedočetla, já jsem skončila u těch soudů. Takže prostě žene to víš a víš a víš a víš. A potom je tam ještě druhá část téhle knížky, která zase ještě vypovídá o něčem úplně jiném, to jsem už ani neskoušela. Protože tahle knížka, jako mně se na jednu stranu líbí ta snaha vám prostě ty postavy přiblížit, ale vy vlastně máte tu hlavní postavu, prostě ten malý okruh těch jako důležitých lidí. No a potom ona chodí k těm jednotlivým soudům. A na začátku každé té kapitoly, kdy jde k někomu dalšímu, je sáhodlouhý popis toho člověka, se kterým ona tam bude jednat, toho soudce nebo komisaře nebo kohokoliv, s kým zrovna bude jednat. A ona prostě, tam je popis prakticky celého jeho života, pane bože, oni tam prostě, mně to fakt přišlo, jako není to pravda, ale prostě mě to kolikrát přišlo, že fakt jako začíná od jeho roků ve školce a prostě pokračuje až po současnost. A pak teprve dojde k tomu setkání, kdy ona mu řekne celou tu svoji situaci, řekne mu, kde všude už ji vyhodili a ten člověk ji vyhodí taky, takže ona jde zase o úroveň výš. A tím pádem prostě máte většinu té kapitoly vlastně informace úplně k ničemu, protože alespoň za tu dobu, co já jsem četla, už znovu toho člověka nepotkáte. Takže o něm nepotřebujete mít tolik informací, protože není pro tu knížku důležitý a neposouvá vlastně ten děj nějak extra dál, protože prostě ten děj je o tom, že ona jde víš a víš a víš a víš a víš, což prostě mě to nebavilo. A je mi to líto, ale s tím nic neudělám, takže jedna hvězdička z pěti a bohužel tahle knížka nebude jedna z mých oblíbených. Potom jsem teda si řekla, že zkusím něco zase úplně nádherně stupidního, protože jsem si chtěla tak jako oddychnout. A zkusila jsem Zbožňuju Vánoce od Lindsay Kelkové, protože přece jenom už jako se Vánoce docela oddalovaly a říkala jsem si, že bych jí měla ještě stihnout alespoň zhruba v té době. A tohle je zase prostě na první pohled romantiárna, je to z levných knih. A já jsem tu knížku nemohla vystát. Já ani pořádně nevím přesně, o čem to má být. Vím, že je to o ženě, mám pocit, že žije v New Yorku, alespoň podle toho panoramatu by to asi měl být New York. A ona prostě, já už si ani pořádně nepamatuju, co se tam stihlo stát za tu dobu, co jsem se tu pokoušela číst. Protože to bylo tak stupidní, jako já mám ráda tyhle ty vymývárny, kde prostě nemusíte moc přemýšlet a kde prostě je to fakt jakoby v podstatě o ničem a od první stránky víte, jak to skončí. Ale zaprvé tyhle ty věci bývají většinou o svobodné ženě, dívce, muži nebo prostě komukoliv, kdo teprve hledá tu lásku. Ona už je v úspěšném vztahu na začátku, což mě trošku jako vyvedlo z míry. Ale hlavně prostě to bylo psané fakt takým tím stylem, že je znát, že ta autorka se hodně vyžívá i jako v módě a v takových těch prostě nablblých fiflenách, který mě fakt nebaví ani ve skutečném životě na to, abych o nich dobrovolně četla. Takže hlavní postavy mi nebyly ani trošku sympatické, jejich problémy prostě byly fakt, no. A ten styl, jakým to bylo psané, prostě ty věci, na které se ta autorka rozhodla zaměřovat, mě prostě taky nebavila, takže to jsem taky nedočetla. Což jako jsem si říkala, že teda začínám docela slušnou jako
sérii, ale pak se to zase srovnalo, takže dobrý, ale tuhle jsem teda taky nedočetla, 1 hvězdička z 5 a rozhodně vřele nedoporučuju. Potom jsem opět zkusila prostě jednu náhodnou a tentokrát jsem se trefila naprosto dokonale. Tahle knížka, Včelička od Chrise Klíva. Tahle knížka byla naprosto úžasná. Je to o mladé imigrantce, utečenkyni, říkejte jak chcete, myslím, že z Nigérie. A ona vlastně se před několika lety setkala na náhodné pláži v Nigérii s britským manželským párem, kteří tam byli na dovolené, protože se rozhodli pro dovolenou jako za dobrodružstvím nebo tak něco. A ona se s nima setkala prostě na pláži, kde, protože v tu dobu prostě v Nigerii probíhaly války nebo prostě boje a takovéhle věci. Takže prostě tam nebylo zrovna bezpečno a ona tam vlastně utekla se svojí sestrou před vrahy, kteří vyvraždili celou její vesnici a teď chtěli chytit ještě je, aby nemohli vlastně o tom mluvit, co se tam stalo. No a oni utekli až na tuhle tu pláž, kde potkali ten manželský pár a ti vojáci je tam dohnali a její sestru zabili. A jí teda nechali žít za cenu toho, že ta žena z toho manželského páru si sama sobě mačetou usekla prostředníček. A ten manželský pár se vrátil domů do Británie, no a ona se rozhodla z Nigérie utéct, protože se bála, že ji stejně najdou a zabijou nakonec. A utekla teda do Británie s tím, že tyhle ty lidi najde, protože jí přece jenom zachránili život. Skončila na 2 roky v nějakém prostě zadržovacím zařízení pro utečence, kde se naučila perfektně anglicky, takže se potom mohla dorozumět, když se odsud dostala. No a je to vlastně právě o její cestě a o jejím životě částečně v tom zařízení a částečně potom. O tom, co se stalo s tím manželským párem a nakonec se teda setkají, takže vlastně o tom, jak se to vyvíjí dál, jak teda bojují s tím, aby se nemusela vrátit zpátky, protože nakonec se přece jenom ukáže, že ona je ilegální přistěhovalec, takže ji budou chtít vlastně poslat zpátky tam, kde ji zabijou. No a prostě ten příběh byl úžasný, ten způsob, jakým to bylo vyprávěný, byl úžasný, prostě napsaný, to bylo úplně skvěle. Já obvykle tyhle jakoby hodně vážný knížky ze života moc úplně nemusím, protože přece jenom těch vážných věcí je v reálném světě dost. Ale tahle mě vážně naprosto dostala a dostala 5 hvězdiček z 5, protože ta knížka byla naprosto skvělá. Jako, já jsem prostě... Kdy jsem z ní byla naprosto hotová, já jsem ji přečetla za jeden den a teda za sobotu, když jsem prostě neměla nic jiného na práci, ale stejně prostě za jeden den na jedno posezení, protože jsem prostě se nemohla otrhnout, chtěla jsem vědět, co se stane dál, chtěla jsem vědět prostě. Úžasná, úžasná knížka. Já jsem ji koupila ve Mých knihách, nevím, jestli ji tam ještě mají, ale pokud ji dokážete někde sehnat, tak rozhodně vřele doporučuji, protože prostě... Tak. Pak, protože byl víkend a protože jsem ji přečetla za sobotu a tím pádem jsem ještě měla celý jeden den volna, tak jsem si říkala, že bych mohla zase zkusit pokořit další část téhle z té bychličky, protože tu vážně sebou nechci tahat nikde po světě, takže ji čtu, když mám čas o víkendu. A zkusila jsem teda druhý díl, je to celá ta knížka je sbírka 3 románů od Betty McDonald, jmenuje se to Co život dal a vzal. A já jsem četla teda ten druhý a ten se jmenuje Morová rána, myslím. Jo, Morová rána. Morová rána je další část Bettyjiných autobiografií a tahle ta vypovídá o době, kdy ona měla tuberkulózu, myslím. A teď si ani nejsem jistá tou nemocí. To je fakt smutný, pane bože. No, že já to teď nebudu prostě hledat. Já myslím, že to byla tuberkulóza, ale... Bůh ví, že jo.
No, je to vlastně o době, kdy teda ona onemocněla vážnou nemocí a musela vlastně si jít na několik měsíců lehnout do sanatoria, kde teda jí léčili, je to o tom jejím pobytu v tom sanatoriu. A už jako z podstaty věci je to prostě docela nuda, že jo? Protože je to o tom, jak ona je v tom sanatoriu. Teď leží. Oni tou dobou tohle léčili hlavně klidem na lůžku, kdy klidem znamená, že spolu ty pacientky na jednom pokoji nesměly ani mluvit, nesměly si ani sednout, nesměly pořádně ani jíst, nesměly se zvedat na záchod, nesměly vůbec nic, nesměly ani číst. Prostě nic, protože prostě plíce jsou choulostivé a je potřeba, aby byly v naprostém klidu, aby se ta tkáň mohla obnovovat. Což na jednu stranu dává smysl, ale na druhou stranu vyprávět o tomhle z tom nějakých 200 stránek, nebo kolik ta knížka nakonec měla, je docela jako nuda. Samozřejmě ono postupně se to zlepšovalo, protože tím, jak byla čím dál zdravější, tak dostávala další privilegia, co může a nemůže dělat. A tím pádem se prostě postupně dostávala dál a dál a měla toho víc na vyprávění. Navíc samozřejmě velice detailně popisovala všechny ty lidi, se kterými se tam setkala, pacientky, se kterými byla na pokojích, sestřičky, které je tam vlastně mučily v podstatě těmahle léčebnýma metodama. A prostě všechno tohle, jako bylo to na jednu stranu fajn tím, že to bylo prostě dobře popsané a všechno, ale příběhově to vážně bylo naprosto o ničem. Bylo to o tom, jak ležela, já nevím, 3/4 roku v nemocnici. Takže jako nevím, proč měla potřebu zrovna o tomhle s tom psát celou jednu samostatnou knížku. Mně by docela stačilo, kdyby z toho udělala 1-2 kapitoly v těch ostatních knížkách, ale dobře. Nakonec teda 3 hvězdičky z 5, protože prostě vážně to bylo tak jako docela o ničem, ale zároveň prostě se mi ten její styl vyprávění líbí, takže to bylo tak jako na vážkách, takže 3 z 5. Tak, to byl první komínek, teď se dostáváme na druhý komínek, který je stejně vysoký. A je v něm víc knížek, protože mě nejsou už takové bychle. A potom jsem zase se rozhodla risknout a vzít jednu, která byla hodně dlouho na mých poličkách a zkusila jsem teda Královské spiknutí od Michaela J. Sullivana. Královské spiknutí je teda fantasy, je to první díl ze série. U nás v levných knihách prodávali první 3 díly, takže já jsem si koupila všechny 3 díly. Pak jsem zjistila, že v zahraničí už je jich minimálně 6, mám ale pocit, že vyšly i u nás, jako, že to není úplně nedokončená, jenom prostě v těch levných knihách měly jenom ty první 3. No ale tohle je teda první díl a je to o dů zlodějů, což prostě už je samo o sobě sympatické, že jo? Zlodějů a prostě takových jako podvratných živlů, ale strašně šikovných zlodějů, kteří dokážou naprosto nemožné. A někdo je najme, aby se vloupali do královského paláce a ukradli tam meč. A oni, když se dostanou do té místnosti, kde ten meč má být, tak tam najdou mrtvolu, takže najednou je celé království honí a oni ještě cestou dostanou instrukci, aby unesli prince, ze kterého by teď měl být král, protože ta mrtvola byla krále. Takže oni vlastně dostanou instrukci, aby toho prince unesli, aby ho zachránili, protože mu hrozí nebezpečí od vraha toho krále, zatímco se bude řešit ta vražda. No, takže oni prostě prchají kam si daleko, mají cíl té cesty přesně daný, kam se mají dostat, co tam mají dělat. Takže prostě je to o té jejich cestě, o tom všem dobrodružství, prostě taková ta klasická fantasy, samozřejmě nakonec se vrátí zpátky, zjistí se, kdo ve skutečnosti krále zabil, všechno se uvede do naprostého pořádku, protože jinak by to nebyla správná fantasy. No, a mě to na jednu stranu dost bavilo, jako fakt to bylo pěkně napsaný, vtipný momenty a všechno, prostě docela rychle to utíkalo na to, že je to jako docela tenká knížka, tak se tam toho stalo dost, takže jako to bylo fakt pěkně, prostě dobrý spát to mělo, ten příběh, všechno. Na druhou stranu, já prostě asi fakt nebudu úplně jako čtenář fantasy, protože mně přišlo, že většina těch fantasy prvků v tom příběhu byla naprosto zbytečná. Protože jako už jenom když tam poprvé zmínili elfy, já jsem si říká, proč? Proč tam musí být elfové? Co v tomhle příběhu mají za roli? A oni tam vážně nakonec vlastně žádnou roli neměli. Žádnou speciální, kterou by mohli zastat jenom elfové.
Nebylo tam nic prostě, co by jako fakt se bez nich neobešlo, jenom prostě si ten autor asi řekl, že chce teda mít jako fantasy knížku, tak tam přidá elfy a trpaslíky. Protože trpaslíci tam byly taky a jako to, co oni tam měli za roli, nebo prostě proč tam vlastně byly zmínění, jako to tam hrálo určitou roli. Teď furt říkám slovo role, no dobrý. Prostě mělo to tam určitý význam, tak, ale myslím si, že by se to dalo obejít, aby prostě tam nemuseli být ani elfové, ani trpaslíci, mohla tam být třeba jenom magie nebo prostě něco, ale dobře. Jako to mě docela otrávilo, protože fakt mi to přišlo úplně zbytečný. A kdyby to bylo jenom prostě příběh o lidech, možná s troškou magie, vyšlo by to na stejno, ale dobře prostě. Jinak to bylo fakt super, bavilo mě to, četlo se to rychle, bylo to vtipný, bylo to fajn. 4 hvězdičky z 5. A teď jsem ráda, že mám ty další 2 díly, protože já jsem se jako trošku bála, že se mi to nebude líbit a že zase se budu zbavovat 3 knížek najednou, ačkoliv prostě, no. Pak jsem si říkala, že bych mohla, jo jasně, protože potom jsem měla naplánovaný, že mi budou trhat moudrák a protože jsem si nebyla úplně jistá, jak to bude jako nepříjemný nebo jak moc mě to potom bude bolet, jak moc budu schopná vnímat, tak jsem si říkala, že bych si mohla vzít něco jako lehčí četbu, abych právě se na to nemusela když tak tolik soustředit, když by mě rozptilovala prostě bolest. Teď jsem chtěla říct v zubu, ale ten zub už byl samozřejmě tou dobou pryč. Tak jsem si vzala Okamžik všeho od Shelley Kingové, což je další z té mé obrovské lednové objednávky. A já jsem měla hodně, hodně vysoká očekávání od téhle knížky a bohužel jako úplně, no maličko mě zklamala. Ne úplně, jako nebylo to strašný, ale prostě nebylo to úplně to, co jsem doufala, že to bude. Takže tohle je příběh mladé ženy, která přišla o práci a teď tráví veškerý svůj čas v antikvariátu se svým kamarádem, který ten antikvariát vlastní a s nepříjemným prodavačem, který tam pracuje. A ona tam prostě čte brakové romantické romány, nějak se tam prostě zabavuje. No a její kamarád jí pozve do čtenářského klubu, kde by mohla navázat určité styky, které by jí pomohly najít nějakou novou skvělou práci. A v tom čtenářském klubu čtou milence Lady Chatterleyové. Takže ona si v tom antikvariátu najde výtisk, nebo prostě dostane se jí do ruky výtisk toho antikvariátu. A ona objeví doma, že na stránkách té knížky jsou vzkazy dvou, chtěla jsem říct milenců, ale ti lidé se nikdy nepotkali, což je z těch vzkazů jasné. Prostě oni si jenom píšou velice romantické zamilované vzkazy, postupně se teda poznávají, až se zamilujou a je to prostě strašně krásný a ona se do těch vzkazů nakonec vžije víc než do toho samotného příběhu té knížky. No a postupně z toho tak nějak vyplyne, že prostě chce zjistit, kdo ti lidé byli, protože zjistí, že ty vzkazy úplnou náhodou vlastně, že ty vzkazy nebyly z historie, jak si myslela, protože na předsádce té knížky bylo datum 1960 něco, ale prostě čirou náhodou zjistila, že se to vlastně všechno odehrávalo docela nedávno a že dost možná jim to zkazila, protože tu knížku si vzala ona a nenechala ji na tom místě, kde teda si ji tak jako půjčovali. No a prostě tohle to zní naprosto skvěle, že jo? Máte tam antikvariát, máte tam prostě romantické vzkazy v knížce, což mi zní úplně úžasně, ačkoliv na druhou stranu mě to trošku děsí, protože kdo by sakra psal do knížky. Ale prostě jako fakt recept na úspěch, že jo? No. Ta knížka se mnohem víc než tomuhle tomu všemu, o čem tvrdí, že je, věnuje tomu, že tahle dívka nemá práci. Proč nemá práci? Jak to, že si nehledá práci? Proč je tak neschopná najít si novou práci? Proč nemůže získat tu starou práci, kterou měla tak ráda? Proč? Teď nemá peníze. Jak to, že nemá peníze, bude si muset najít jinou práci? A prostě fakt se to neskutečně pořád motalo kolem toho, že ona nemá práci, což jako, já jsem to pochopila už na první straně, já to nepotřebuji omílat pořád do kolečka. Ačkoliv chápu, že pro tu postavu to byla jako důležitá věc v jejím životě. Ale prostě, já jsem doufala, že ten příběh se bude víc zaměřovat na to tajemství těch vzkazů, než na to, že ona nemá práci. Ale jako dobře. Byla tam
romantická zápletka, která mi úplně jako nedávala smysl. Ono to tam potom je nakonec vysvětlené, takže nakonec to jako smysl dává, ale prostě v průběhu, když to prožíváte, tak se spíš říkáte jako co, proč, jak se tohle stalo? No, je tam zápletka toho majitele, toho antikvariátu a co se s tím antikvariátem děje, což bylo spíš depresivní, než že bych jako se v tom nějak vyžívala, jak je tam skvěle zase prostě popsané jako o knížkách a tak. Takže jako nakonec, jako nebylo to úplně strašný, to rozhodně ne, dostala 3 hvězdičky z 5, ale fakt jsem čekala mnohem víc a něco úplně jiného. Ono nakonec vlastně to její pátrání po tom, kdo jsou ti lidé a jak to teda vlastně všechno vzniklo a tak, bylo asi, já nevím, 20 stránek někde ke konci a tím to tak jako haslo, jinak jako jo, točilo se to trošičku kolem toho, ale nijak zvlášť se tím nezabývala, spíš to byla taková jako jenom vedlejší lin. No, prostě čekala jsem od toho víc. Tak, potom jsem dostala skvělou inspiraci, což vlastně, au, já už kecám strašně dlouho, protože mám úplně přesazenou nohu. No, což vlastně jako jsem ani takovouhle inspiraci snad nepotřebovala, protože bych na to mohla přijít i sama a nemusela bych mít lidi na internetu, kteří mi o tom budou říkat, ale sleduju a teď já jsem si nenapsala jméno toho kanálu a samozřejmě si nevzpomenu. Já jsem teď objevila pár nových booktuberů, kteří mě baví a tahle ta paní, ona už rozhodně není slečna, ale ani není nějak jako stará, prostě takový střední věk. A teďko natočila video na začátku února, kde vysvětluje, že ona, stejně jako spousta jiných booktuberů, nakupuje spoustu knížek. A má svoje 2 poličky nepřečtených knížek, které chce v nejbližší době číst. No a všechny ty, které tak nějak jako o které ztratí zájem, strká dozadu do skříně. No a teď tam ukázala prostě ty kopice, ale fakt kopice knížek. Jako mých nějakých teď už 60 je oproti tomu naprostý nic. A prostě ukázala ty kopice těch knížek. A s tím, že prostě jí to ale samotnou štve, že má tolik nepřečtených knížek, které prostě si zaslouží třeba pozornost a ona se k ním pořád nedokope, protože si kupuje nové a nové a ty samozřejmě chce číst teď hned. No a tak se rozhodla, že na začátku každého měsíce se podívá na jedno staré book haulové video a vyškrtá si nebo prostě vypíše si ty knížky, které od té doby pořád ještě nepřečetla. Prostě ona vlastně udělala to video, kde sleduje to video, má ho tam i na té obrazovce, aby jsme ho viděli i my, reaguje na něj, píše si teda přečteno, té už jsem se zbavila, protože jsem prostě o ní ztratila zájem a tyhle pořád ještě mám a nepřečetla jsem je. Potom ty, které pořád ještě má, vytahala z těch hromad a udělala z nich svoji TBR na ten měsíc, tentokrát teda na únor. No a pokud je nepřečte do konce toho měsíce, tak se jich zbaví, prostě věnuje je, prodá je, zbaví se jich, prostě se jich bude postupně ubývat. Což jako, já se svých knížek nechci zbavovat, protože vím, že se k ním jednou dostanu, ona jako fakt je na tom hodně špatně s tím množstvím, kolik jich teda má doma, ale líbila se mi ta myšlenka podívat se na ty jako nejstarší videa a vybrat ty knížky, které jsem jako nepřečetla pořád ještě. Takže jsem to udělala a jako prvních pár měsíců, co jsem točila, co je nového, jsem si vedla jako hodně dobře a neměla jsem tam jedinou. A potom nevím, ze kterého roku a měsíce tahle ta byla, ale tohle byla jedna z těch opravdu úplně nejstarších, které jsem pořád ještě nepřečetla, takže jsem se rozhodla, že ji zkusím alespoň dát šanci. Já se zase musím přesednout. Já si sem budu muset dát nějaký poštář nebo něco. No. Takže zkusila jsem přečíst Dám ti tu zem od Hufa Lorence, což si úplně přesně pamatuju, že jsem si tehdy koupila v Tesku, protože byla ve slevě, protože je to historický román a znělo to zajímavě. A bohužel jsem teda teďkon po mnoha letech, kdy mi tady strašila na poličce, zjistila, že ta knížka není zajímavá, že se mi rozhodně ani zdaleka nelíbí a nebaví mě a nehodlám jí číst, takže jsem ji zase velice brzo odložila, dostala 1 hvězdičku z 5. Ani nebudu snad říkat, o čem to přesně má být, protože já jsem se ani nedočetla tak daleko, abych se pořádně jako zjistila něco o tom příběhu. Má to být historické, má to být z Barcelony, což mě právě na tom jako zajímalo, ale
Prostě ne. Při představě, že tu nudu, kterou jsem zažila na těch prvních několika desítkách stránek, bych měla prožívat celou tuhle bychli, tak prostě jsem řekla jako to nebudu ani zkoušet. Nebo teda zkusila jsem to, dala jsem jí, já nevím, asi 60-70 stránek. A pak jsem to teda vzdala, takže ne. Ale alespoň mi ubyla z mojí věčné staré TBR. Pak jsem si říkala, že by to teda chtělo zase něco jako zábavného, lehkého, rychlého a hlavně jako s vysokou šancí na úspěch. Takže jsem zkusila Vlčí ostrov od Lily Rolstadové, což je knížka o mladé ženě, které, já jsem myslela, že má nějakou nemoc, jakoby nějakou smrtelnou nemoc, na kterou umírá, ale protože tak nějak to vyznělo jakoby z té anotace. Ale ukázalo se, že ona trpí depresemi klinickými. No každopádně prostě lékaři řekli, že potřebuje mít stálý, jednotný prostě životní rytmus, ne moc jako prudkých změn a tak, a že musí brát svoje léky tak, aby se z toho stavu dostala, protože její deprese byly tak vážné, že skončila několikrát na psychiatrii a prostě museli ji tam jako fakt dávat dohromady. No a ona se rozhodla, že takový život není pro ní a zbalila se a odjela někam do Kanady, kde vlastně na začátku tahle té knížky má práci v nějakém odlehlém letním areálu, prostě kam lidi jezdí jakoby na dovolenou na léto, ale ona tam má být jako zimní správkyně a je tam vlastně sama v celém tom areálu, má se tam starat o ty budovy, aby tam prostě vlhkost a takovéhle věci. No a postupně teda ta první část je o tom, kdy ona je v tomhle tom areálu, tam se snaží nějak v té kanadské zimě, což musí být docela jako zima, přežít. Potom je to o jejím putování napříč Amerikou, kdy prostě si tak jako užívá svobody a vlastně jezdí si tam, kam se jí zrovna zachce, potkává tam různé lidi. A třetí část je opět vlastně její život někde v Kanadě, tentokrát vlastně hlídá dům svým přátelům, kteří se rozhodli odjet někam do teplejších míst. A ona se rozhodla tam teda zůstat a postarat se o jejich dům, ale zase ti přátelé bydlí prostě někde uprostřed lesů, kde nejbližší sousedé jsou hodinu pochodu prostě naprosto neschudnýma stezkama. Takže tahle knížka, mně se strašně líbilo za prvé ten styl, jakým byla psaná, za druhé první a třetí část, ty, kde byla v těch odlehlých místech, ty se mi hodně líbily, bavily mě, a ačkoliv tam občas byla i nějaká jako romantická linka nebo prostě zápletka, tak jako bylo to tak hezky realisticky popsané, protože ono je to podle skutečných událostí. Takže prostě to bylo tak hezky realisticky, že prostě mě to neotravovalo, nebylo to tam nějak navíc nebo tak, prostě bylo to tak hezky zakomponované. Ta prostřední část, kdy ona jezdí od nikud nikam a potkává ty rádoby zajímavé lidi, ta se mi tolik nelíbila. A právě proto nakonec ta knížka dostala nižší hodnocení, než by si možná zasloužila jako kvůli těm dvěma dalším částem. Ale prostě mě fakt ta prostřední část spíš přišla taková zase prostě o ničem. Jako dokud ona byla někde na jednom místě, tam se seznamovala s těma samýma lidma vlastně, které potkávala pořád do kolečka. A tak nějak jakoby dokázala ty lidi víc poznat a ty postavy měly nějakou větší hloubku. Tak to mě bavilo. Navíc samozřejmě nepříjemnosti vycházející z toho, že člověk je sám někde na upuštěném místě uprostřed kanadské zimy, je docela jako zajímavá zápletka vždycky. Ale ta část uprostřed, kdy ona fakt prostě v každé kapitole potkala někoho pořádně, ani vlastně o něm se nic nedozvíte a už se jede zase dál a už zase potkává někoho dalšího. To mě tak jako přišlo fakt jak kolovrátek. Takže ta prostřední část nebyla úplně skvělá. Nakonec teda Vlčí ostrov dostal 3 hvězdičky z 5. Ale jako rozhodně se mi líbila, to ne, že ne, jenom prostě nebyla tak dokonalá, jak jsem chtěla. A to je možná ten problém, já vždycky od těch knížek čekám strašně moc a pak mě vždycky zklamou a dávám jim mnohem horší hodnocení, než si zaslouží, protože prostě jsem naštvaná. No, a další věc teda, která ještě se k té knížce váže, je, že já teďkon mám prostě problém, já bych to možná měla spíš dát do samotného videa, protože teď, když se rozkecám o tomhle, tak tady fakt budeme 2 hodiny. Takže
Já se k tomu vrátím v samostatném videu, prostě připomeňte mi to, že jsem chtěla mluvit ještě o něčem dalším, o téhle té knížce. Tak, pak jsem měla chuť zase na něco maličko napínavějšího, protože tohle bylo takový jakoby pozvolný, že jo, průběh. Tak jsem zkusila zase jednu detektivku, tentokrát Ostrov kostí od Imogen Robertsonové. A na tohle stůl já jsem dlouho váhala, jestli si ji mám přečíst, protože je to třetí díl za série. A já jsem ty první dva nečetla, ale tenhle jsem objevila v levných knihách. A protože vím, že si chci ty první dva přečíst, nebo alespoň ten první, jsem chtěla zkusit. Tak jsem si říkala, že možná přece jenom, když je to detektivka, tak by nemuselo až tolik vadit, když začnu třetím, protože jako ty detektivky na sebe obvykle tolik nenavazujou. Takže jsem ji tentokrát teda už konečně zkusila. A jako líbila se mi hodně. Je to detektivka historická, což víme, že já mám ráda. Je to detektivka, kde jedna ze dvou hlavních postav je silná ženská postava, což se mi taky strašně líbí, která prostě popírá ty standardy té doby, které prostě ženy hodně omezovaly, že jo, a ona je prostě... Takže zase je tam ta feministická agenda, že jo, prostě, že prostě ona si nenechá nic diktovat a bude se prostě chovat tak, jak ona chce. Což je úžasný a jako mě to fakt... Tohle mě prostě baví, takovýhle postavy, který jako fakt si jdou za svým, ať si okolí myslí, co chce. Nemůžou to být kreténi, co prostě jdou vraždit, ať si okolí myslí, co chce, že jo. Ale prostě takovýhle ty pozitivní postavy, prostě to je něco pro mě. No a je to detektivka, která začíná tím, že na velkém sídle, ke kterému patří i malý ostrůvek s kryptou a hřbitovem a tak, tak v té kryptě vlastně najdou třetí mrtvolu, když tam měly být dvě. Tahle ta samozřejmě není pohřbená nebo prostě v rakvi, ale je tam jen tak pochozená. No a je to teda hodně stará mrtvola, takže oni zavolají naše hlavní hrdiny a já už si zase nepamatuju, jak se jmenujou Gabriel a Harriet. Takže si povolají Gabriela a Harriet, protože Gabriel je, řekněme, amatérský anatom, který pitvá a zkoumá a zjišťuje a jen tak mimochodem se teda v předchozích dílech dostal taky k řešení zločinu a tím se teda už docela proslavil. A Harriet mu u toho pomáhá právě svojí inteligencí a prostě schopností dedukovat a tak. Takže jsou takový skvělý tým a oni je tam teda pozvou, protože touhle dobou už se o nich ví, že jsou na tyhle ty věci jako šikovní, aby vyřešili tu vraždu. No a ve chvíli, kdy oni vlastně tam přijedou a začnou to řešit, tak se začnou dít nové vraždy a tím pádem oni řeší ty současné, tu minulou, zjišťují, jak je to všechno propletené a je to prostě fajn. Já nakonec jsem tohle knížce dala jenom 3 hvězdičky z 5, ale... Nebylo to tím, že by to bylo nějak jakoby nudné nebo tak, spíš prostě je fakt, že jsem nevěděla, kdo je vrah, což je u detektivky vždycky pozitivní. Ale možná fakt jakoby na jednu stranu nevadilo, že jsem si přečetla třetí díl jako první, ale byly tam náznaky na ty předchozí případy a na to, co se tam dělo dřív, což by bylo lepší samozřejmě, kdybych už znala a nespoilerovala si tady prostě díly, které rozhodně hodlám číst. Ale jako to mi na tom trošičku ubíralo tím, že prostě jsem tam občas potkala narážku na něco, co jsem nechápala z pochopitelných důvodů. Za to ta knížka nemůže, ale prostě to moje čtení to samozřejmě trošičku změnilo. No, takže, tahle knížka fakt mě bavila, byla dobře napsaná, netušila jsem, kdo je vrah. Jak říkám, ta hlavní hrdinka prostě je úžasná, takže rozhodně body nahoru, palec nahoru, body do plusu. Já nevím, já už neumím mluvit, to je jedno. Prostě se mi líbila, ale nakonec dostala teda 3 hvězdičky z 5, ale rozhodně si koupím ty první dva díly a přečtu si je taky, protože si to jako... Fakt si mě to zaháčkovalo. Tak, dobrý. Další jsem si říkala, že teda by to chtělo zase něco takového lehkého, oddychového, zábavného. A zkusila jsem teda Nestydaté plavky od C.D. Payna, kterou jsem dostala od maminky k Vánocům a která nebyla na seznamu. A C.D. Payne, kdybyste to nevěděli a nevšimli si tady toho nenápadného nápisu, je autor série Mládí v hajzlu. Já jsem četla první díl a nelíbil se mi, takže jsem jako... si nebyla úplně jistá, ale tohle má být
jeho dospělá jako knížka, je to teda samostatná knížka, není to série. A tak jsem si říkala, no dám tomu šanci. Je to o mladém muži, který zrovna dokončil studia a jeho strýc zemřel a ten strýc vlastnil továrnu na plavky, kde teda je sami navrhujou, šijou a prodávají. No a jeho otec, který tu továrnu vlastně podědil, se rozhodne tam toho syna poslat, aby získal nějaké pracovní zkušenosti a aby taky se ho tak trošku zbavil, protože ten syn je takový floutek. Jeho snem je jet do Hollywoodu se svojí přítelkyní herečkou a on by byl producent, ona by byla herečka a společně by teda dělali filmy, což se jeho otci samozřejmě nelíbí, takže ho pošle do naprostého zapadákova, kde ho teda donutí pracovat v té továrně. No a samozřejmě překvapivě, on tam potká místní dívku, která mu otevře oči tomu, jak prostě měl úplně prázdný a zbytečný život. On začne zjišťovat, že ho vlastně ta práce baví a zajímá a že to vlastně není tak úplně strašný, začne vymýšlet vylepšení, jak tu továrnu prostě postavit zase na nohy, protože to tak jako úplně není prosperující podnik, řekněme. No a najednou prostě úplně obrátí vlastně celý svůj život na ruby. Což je jako fajn zápletka, není to teda nic extra objevného, ale dá se to. Na druhou stranu je to prostě... Ta knížka je o tom, jak on žije na malém městečku, kde se nikdy nic neděje. Takže je to o tom, jak se tam nikdy nic neděje a on, aby se nějak zabavil, tak flirtuje se svojí hospodyní, teď začne chodit s nějakou dívkou, kterou tam prostě náhodně potká, teď řeší tu svoji přítelkyni, která je pořád ještě v New Yorku, takže daleko, daleko, daleko. A je to jako hodně zaměřené na ty ženy kolem něj, což nebylo úplně přesně to, co jsem od tohohle čekala. Potom, když se zase víc zaměří na tu firmu, na ty plavky, tak jako výroba plavek není nějak extra zábavný podnik. Takže ani to jako úplně člověka nevtáhne do děje, řekněme. Takže to bylo tak jako víceméně zase o ničem. Nebylo to úplně špatné, to rozhodně ne, ale prostě taková víceméně zbytečná knížka. 3 hvězdičky z 5. Tak, pak jsem zkusila Muže se psem od Zdeňka Jirotky, což je další z těch knížek, které mám neskutečně dlouho na poličce a nečetla jsem je. Já jsem si udělala celý seznam, takže teď se jima budu tak jako probírat. A tuhle jsem taky dostala náhodně od mamky. Zdeněk Jirotka je autor Saturnina, já jsem nečetla ani Saturnina a po téhle zkušenosti ho asi ani číst nebudu, protože Muž se psem mě teda rozhodně nezaujal, zase další z těch, které jsem nedočetla. Tohle už je ta čtvrtá, že jo? Jo, tohle už je ta čtvrtá a poslední, kterou jsem nedočetla. Tahle ta knížka, alespoň co jsem teda stihla postřehnout za tu krátkou dobu, kterou jsem jí věnovala, je o úžasném vlastně lupiči, asi myslím, podvodníkovi, který prostě okrádá banky po celém světě a o komisaři policejním, který se ho rozhodne dopadnout, protože všichni ho honí a on je naprosto nepolapitelný a tenhle ten jeden teda jako se rozhodne, že prostě on to zvládne. Nakonec teda to vlastně ani nebylo tak o tom policejním komisaři jako o náhodném, jak se tomu říká, když to není profesionál, tak je to amatér, o amatérském detektivovi, který prostě chce být policistou, ale ještě není policistou a mám pocit, že nakonec on ho snad dopadne, já nevím, tak daleko jsem se prostě nedostala, protože ten styl, jakým to bylo psané a prostě tak jako všechno, mě to, fakt mě to nezaujalo, jako tyhle ty český klasiky a to prostě není pro mě, bohužel. Takže 1 hvězdička z 5, končím s ní. Tak, pak jsem měla zase volný víkend. Takže jo, mimochodem, tyhle ty vlastně Ostrovskostí, Nestydaté plavky, Muže se psem a tu, o které teď budu mluvit, jsem přečetla za 4 dny, kdy jsem měla vlastně 2 dny volna a 2 dny byl víkend. A já jsem prostě neměla nic moc na práci, takže jsem četla. Tohle jsem četla za 4 dny. S tím, že teda tuhle jsem nedočetla, že jo, takže tak. Což jako docela slušný, ne?
No, každopádně ta poslední, teda, kterou jsem ještě za ten víkend stihla, byly Mágové od Liva Grossmana, což je... Což je zase série, fantasy série, která je hodně často přirovnávaná jakoby k dospělému Harry Potterovi. A tak jsem na ní byla hodně zvědavá a jako musím říct, že zase nebylo to úplně špatný, ale taky to nebylo skvělý a rozhodně bych to nepřirovnávala k Harry Potterovi. Tohle je o mladém muži, který prožil dětství čtením knížek, které z těch popisů jsou rozhodně prostě obšlehnuté letopisy Narnie. Akorát jsou převedené do tohohle světa, takže jsou maličko pozměněné, ale prostě je to magický svět, do kterého se procházejí hodinama a je tam 5 dětí, které se tam dostávají, postupně tam zažívají dobrodružství, vždycky je na konci každé té knížky zase pošlou zpátky do reálného světa, kde zatím neuplynul žádný čas, je tam kouzelný kůň, který všechny vozí a je ke všem strašně přátelský, je tam samozřejmě zlá síla, která tam prostě se snaží všechno kazit a oni s ní musí bojovat, postupně se stanou králi a královnami té země. No prostě Narnie, že jo? Jako očividně je to Narnie, ale on teda tomu dal jiné jméno a ta země je Filorie, myslím. A prostě maličko pozměnil ty okolnosti, je tam 5 dětí a tak, ale což to je jedno, že jo? No a tenhle ten mladík je jeden z takových těch nadaných, co vždycky vyhrávají všechny soutěže a tak. A jeho teda... maličko obsesí je tahle série pro vlastně děti o smyšlené zemi. No a jednoho dne, čirou náhodou, se dostane do školy, kde je seznámený s tím, že existují kouzla a že on tam může studovat, pokud projde přijímacíma zkouškama. On těma přijímacíma zkouškama projde a zjišťuje, jak teda vlastně funguje a existuje magie. Učí se tam, jak ji používat, je to teda částečně, a je to jakoby dělané jako vysoká škola. On, tohle se stalo vlastně těsně předtím, než on dokončil střední, kdy už se chystal vlastně na vysokou normální a teď teda skončil na magické vysoké škole. No a mají teda 5 let, kdy tam vlastně studujou a tohle z toho vlastně první část té knížky je o tom studiu na té škole. To ze začátku bylo hodně zajímavé a zábavné poznávat ten svět, zjišťovat, jak to tam vlastně všechno funguje, poznávat ty profesory. Postupně to přestalo být tolik o té škole a o těch studiích, ale spíš o těch spolužácích a vztazích a o té nudě, co tam zažívají a o tom vlastně jako pocitu zmaru a tak. Mně vlastně přišlo, jako on, ten autor, začal s myšlenkou, že to bude stejně skvělé jako Harry Potter, a postupně ho to přestalo bavit. Tak nějak mi to přišlo, protože on fakt začal jako hodně dobře tam popisovat tu školu a všechno. A pak to tak jako pořád upadalo a upadalo a upadalo. Jako závěrečná zkouška, kterou teda skládal, která vlastně nebyla ani nějak extra popsaná, on si jako téma své závěrečné zkoušky vzal, že se pokusí doletět pomocí magie na měsíc a zpátky. Jako už jenom tohle prostě jsem říkala, co? Proč? Ale dobře. To byla první část té knížky. Druhá část byla vlastně o životě po té škole, kdy vlastně mágové samozřejmě můžou pracovat a fungovat a můžou buď být v tom magickém společenství nebo v našem světě v podstatě inkognito, ale taky nemusí dělat nic. Protože si samozřejmě tady v tom světě alespoň si můžou prostě vykouzlit jídlo nebo peníze nebo cokoliv, co potřebují, takže nemusí pracovat, nemusí nic dělat. A tohle, ta druhá část byla hodně o tom, jak on se svojí přítelkyní a se svými kamarády, všemi kouzelníky, vlastně se potácí od ničeho k ničemu, dny tráví hlavně tím, že se nudí a pijou alkohol a jsou vlastně všichni úplně zdeptaní, protože nevidí žádný smysl života, protože vlastně nic nemusí a tím pádem je to nebaví, ale zároveň jako nechtějí sami od sebe nic dělat. No, prostě ta druhá část byla fakt jako... strašně depresivní a strašně otravná. Já jsem měla chuť je prostě profackovat, aby se vzpamatovali a šli se sebou něco dělat.
No a třetí část, nechci spoilerovat, takže nebudu říkat, o čem je. Měla by být dobrodružnější a zase zábavnější, protože nakonec přišli na to, co můžou dělat se svými životy, ale mě už to v tu chvíli prostě tak nebavilo, že ani ty zábavnější části už mě fakt nezajímaly natolik. A navíc prostě ani jako ty úplně napínavější věci nebyly tak dobře popsané, aby mě to vyloženě vtáhlo, jako bavilo mě to jo, ale nebylo to prostě, já nevím. Nehledě na to, že oni fakt všechno tam řešili tím, že prostě se opijou, což pro mě jako, aby se mi všichni hlavní hrdinové pravidelně opíjeli, to prostě mě jako fakt nepřitáhne k ním, abych se s nima nějak jako stotožnila, protože já třeba nepiju a nemám ráda lidi, kteří se pravidelně opíjí, protože prostě neví co jiného se svým životem nebo chtějí zapomenout, nebo já nevím proč. Mně to fakt nepřijde jako dobrý nápad. No, takže, mágové. 3 hvězdičky z 5, jak říkám, fakt jako začátek skvělej a pak tomu prostě došla pára a pak už to šlo úplně do háje. Ale, jelikož vlastním druhý díl, fialový, tak asi mu dám někdy v budoucnu šanci, už jenom proto, že ho prostě mám. A jako co jsem koukala na hodnocení, tak ty díly se postupně zlepšujou. Takže doufejme, že ten druhý díl bude o něco lepší a nedojde mu dech tak rychle. A jinak teda musím říct, že je to hodně, jakoby, hodně temná knížka na určitých místech, že jako fakt se tam s tím nemažou. Když tam prostě jsou schopní jednu z postav zaživa upálit, tak pomocí magie. Tak jako to není úplně, jako, že by si jen tak jako šolíchání nebo tak. No, což to je. A poslední knížka, už se konečně blížíme fakt jako k finále. Poslední knížka, mě už zase bolí nohy, je jenom taková tenoučka, protože jsem si zase chtěla, protože tahle byla fakt jako docela bychle, tak jsem si chtěla zase jako trošku odpočinout a zkusila jsem zase jednu z těch náhodných hlavních knih, Starý král ve vyhnanství od Arna Geigera. Tahle ta knížka by měla být a je teda o muži, jehož otec onemocněl Alzheimerem a je to vlastně z pohledu toho syna vyprávěné, jak to změnilo jejich vztah, jak se s tím ta rodina vlastně vyrovnávala, co se vlastně s tím otcem postupně prostě dělo, jak se to zhoršovalo ten stav a tak. Což samo o sobě nezní zrovna pozitivně. Musím říct, že to není pozitivní, protože je to vlastně podle skutečných událostí je to lehce autobiografické. Vlastně možná naprosto autobiografické, což to je jedno. Prostě je to, jakoby podle skutečnosti, není tam nic přikrášleného, není tam prostě nic smyšleného. No a ta knížka byla vlastně série různých událostí, které teda měly jakoby postupně ukazovat, jak se ten stav toho otce zhoršoval. Takže tam prostě byly takové útržky situací, kdy prostě, co si teď tak vybavím, tak třeba kdy prostě spolu seděli v kuchyni a jeho otec se na něj podíval jako na cizího člověka a zeptal se ho, co má dělat s tím chlebem, co má před sebou na stole, protože zapomněl, jak jíst. Zapomněl, že musí ten chleba vzít a ukousnout si. Což nevím, jestli se běžně stává pacientům s Alzheimerem, jestli zapomínají i takovéhle věci, a nebo jenom prostě vzpomínky a jména lidí a tak. Nevím, nejsem na to samozřejmě ani zdaleka expert. Ale prostě takovéhle jakoby vždycky útržky toho, co se zrovna dělo s tím, jako jak to na toho syna teda působilo, rodina, jak teda to zažívala, prožívala a tak. A bylo to svým způsobem samozřejmě zajímavé, na druhou stranu taky hodně depresivní a hodně nudné, bohužel, protože jako já jsem jí dočetla, protože je to tenoučká věcička, 160 stránek. Ale kdyby byla jako silnější, tak bych jí vzdala, protože ta knížka prostě fakt jako byla taková jako od ničeho k ničemu, prostě tak nějak jako příběh žádný, že jo, což se ani moc jako čekat nedalo. A ten styl, jakým to bylo celé popisované a vyprávěné, mi prostě přišel takový nudný, no. Ale připomněla mi, že si chci přečíst knížku a teď já nevím, jak ona se jmenuje v češtině, protože já jsem viděla film.
Ten film se jmenoval v angličtině Still Alice. Jo. A předpokládám, že to má nějaký překlad do češtiny. Každopádně ten film, a je teda i podle knížky, což jsem zjistila samozřejmě až pozdě, ten film je o ženě, která má teda ten typ Alzheimera, který nastupuje brzo. A je to vlastně jakoby hlavně teda z jejího pohledu, jak ona se s tím vyrovnává a jak vlastně má ten pocit naprosté bezmoci, protože ví, že se její stav bude zhoršovat, ví, že vlastně jí její vlastní mozek zrazuje. A je to prostě tak úžasně napsaný a zahraný a prostě zpracovaný, prostě naprosto úžasný film, ze kterého prostě budete mít husí kůži, protože ten pocit té bezmoci je tam tak dokonale popsaný. A teď jako ta opatření, která ona dělala, aby co nejdýl prostě mohla fungovat, a teď jako stejně to nepomáhalo, že jo, protože proti té nemoci není žádná jako obrana. To bylo tak naprosto úžasný a já si rozhodně chci tu knížku přečíst. Ačkoliv je to vlastně hodně, hodně podobné téma jako tohle, tak doufám, že tahle by mohla být psaná maličko jinak a maličko zajímavěji. Protože tohle z toho přece jenom, jak to bylo psané z pohledu toho syna, že vlastně, samozřejmě on to psal podle skutečných událostí, takže si nemohl jen tak vymýšlet, co ten jeho otec v tu chvíli cítí, na co myslí a tak. Ale tím, že to bylo psané jenom z pohledu toho syna, tak to bylo prostě o muži, který se nějak vyrovnává s něčím, co se děje v jeho životě, ale zároveň vlastně to nebylo tak jako dohloubky, řekněme, protože tam nebyl ten pohled toho otce, jak on se s tím vyrovnává, že jo? Což by byl jako zajímavý protiklad. No, každopádně teď mi to připomnělo knížku, kterou jsem četla, nebo knížku, povídku, kterou jsem četla hodně, hodně, hodně dlouho zpátky, ale o které rozhodně bych se teď mohla zmínit, když už teda jako tady vykládám hodinu. A to je Růže pro Algernon, což doufám, že většina z vás zná. Já si teď nespomenu na jméno toho autora. Ale je to teda povídka a potom to autor protáhnul do románu, myslím. Krátkého teda, ale stejně prostě to protáhnul. A já jsem četla jenom tu původní povídku. A to bylo něco hodně podobného. Je to o muži, pokud to teda neznáte, jakože doufám, že většina už to zná, a pokud to neznáte, tak si to budete muset přečíst. Je to o muži, který má hodně, hodně, hodně nízké IQ, je v takové té jako kategorii, kdy už ta slova se v češtině používají jako nadávky, ale skutečně jsou to kategorie prostě sníženého IQ. A nevím, jestli je idiot, nebo co je tam za ty další kategorie. Každopádně prostě má hodně, hodně, hodně nízké IQ. Samozřejmě on si toho je vědom, ale taky prostě je s tím smířený, protože takový je prostě jeho život. No a skupinka vědců mu nabídne, že nějakou experimentální metodou mu to IQ navýší. A oni vlastně dělají ten experiment, doteďka je dělali na myších, a teď se rozhodnou teda to zkusit na prvním člověku. A ta knížka nebo ten příběh je psaný formou zápisků, deníkových zápisků toho člověka, na kterém to dělají. A oni vlastně ti vědci porovnávají výsledky právě jeho a té myši, bílé laboratorní myšky jménem Algernon. A tam je právě úžasné to. Zaprvé je to psané, jak se postupně zvyšuje to jeho IQ, tak je to psané nejdřív hodně špatně, prostě příšerná gramatika, jednoduchá slova, protože prostě ten člověk nedokázal psát líp. A postupně se to zlepšuje, až píše úplně normálně, řekněme. Jenomže a ten experiment se nepovedl a jeho IQ se zase začne snižovat. Takže on dosáhne úplně úžasných výsledků, kdy prostě dělá všelijaké matematické teorie a Bůh ví, jakou všechnu vědu dokáže vymyslet. A potom se to IQ začne snižovat a tentokrát on už si je naprosto vědom toho, co se s ním stane a co prostě ho čeká. A tím, že teď má to IQ vyšší, tak vlastně to dokáže naprosto přesně pochopit, představit si a zároveň ví, že s tím nemůže nic dělat.
To mi právě připomíná to Still Alice a i tohle, že vlastně je tam ten pocit té bezmoci, kdy prostě víte, že vás váš mozek nebo prostě vaše tělo zrazuje a nemůžete s tím absolutně nic dělat. A v té Růži pro Algernon je to tak úžasně dokonale popsaný. Já u toho pokaždý brečela, když jsem to četla, teď už jsem ji nečetla hodně dlouho a budu si to muset zopakovat, protože teď jsem se na ní vzpomněla, teď budu muset. Ale prostě je to tam tak dokonale popsaný, aby prostě cítíte ty pocity toho člověka, protože je to psané těma jeho očima, vlastně jsou to jeho deníkové zápisky. A víte, že jako mu taky nemůžete pomoct, on si nemůže pomoct, nikdo mu nemůže pomoct. A on se toho tak strašně bojí, co se s ním stane. A je z toho tak prostě... Ta knížka je úžasná. Tahle úžasná nebyla. Doufám, že Still Alice, až zjistím, jak se to jmenuje česky, úžasná taky bude. A rozhodně, pokud jste nečetli Růži pro Algernon, tak minimálně tu povídku si přečtěte, protože ta je fakt relativně krátká a tak působivá a tak hluboko se vám zažere pod kůži, že já prostě i po mnoha, mnoha letech, kdy jsem ji už nečetla, prostě snímám zase husí kůži. Takže to už je teda opravdu všechno. Proč se tady rozpovídávám o věcech, co jsem ani nečetla tenhle měsíc, když už takhle to video bude tak strašně dlouhý. Takže teď už je to opravdu všechno. Já děkuju těm, co vydrželi až do konce, případně těm, co si to rozkouskovali na milion částí, protože vážně nevím, jak dlouho jsem teď vykládala. Já se ani nebudu ptát na všechny ty svoje zdlouhavé otázky, prostě mi napište do komentářů, co se vám zlíbí. Mějte se krásně a ahoj.